Organizace Safe Elephants dostává spíše menší sponzorské dary a finanční částky. Osobní automobil jako dárek dostala vůbec poprvé. Navíc sám Carireal oslovil se svou nabídkou Safe Elephants. Bylo to krásné a pamatuju, že je to už více než rok, kdy právě třinecká firma Carireal najednou napsala do Afriky, že by nám rádi věnovali auto, pokud bychom na něho měli nějaké uplatnění. A já jsem samozřejmě na nic nečekal a řekl, že určitě ano. Pak jsem asi 2 měsíce na další e-mail neodepsal, protože jsem opravdu netušil, že to vůbec je realita, ale Pavel se mi ozval znovu a teď rok od počátku komunikace tady stojíme, ládujeme do kontejneru auto, další vybavení a věříme, že za nějaký měsíc a půl budeme takhle odbalovat v trošku větším vedru někde v Kongu. Dostat darované auto do Afriky není vůbec jednoduché. Jako způsob přepravy se zvolil kontejner. A když už ten kontejner byl k dispozici, využil se doslova na 110% a přidalo se do něj kromě auta také spousta dalšího materiálu. Na konžské straně máme solidní partnery, kteří to auto oficiálně přijmou, tak aby ten administrativní proces byl jednoduchý. A chci říct, že ta Škodovka Yeti nám hrozně poslouží v terénních aktivitách při ostraze národních parků a jejich periferií, kde je právě ta logistika často kámenem úrazu pro nějaký efektivní management, efektivní protipytlácký boj, efektivní výzkum. Já jsem si už tam taky zažil své, kdy jsem cestoval na korbě, stopem, místní dopravou. Není to často příjemné, často to není reálné splnit v nějakém časovém horizontu, někdy to ani není bezpečné. Takže my jsme velmi vděční za tady jako pěknou zánovní Yeti, která doufáme ještě pár roků bude sloužit. Firma Carireal pravidelně pomáhá lidem a organizacím v regionu. Také proto se rozhodli nyní podpořit právě Safe Elephants. Carireal jako dlouhodobě pomáhá, my třeba spolupracujeme i se stacionářem Paprsek a hledali jsme další způsob, jak vlastně pomoct a my vždycky hledáme někoho v našem regionu, tak abychom pomáhali lidem tady. A my se s Arturem známe, takže Artur mě napadl a hledali jsme vlastně způsob, jak Arturovi nějak pomoct a přišli jsme nakonec s tím, že nejlepší bude, když mu do Afriky pošleme nějaké auto, se kterým bude moct v Africe operovat, jezdit a dělat to, co tam dělat, je zachraňovat divokou přírodu. Auto, které Safe Elephants dostalo, má za sebou svou vlastní historii u nás v regionu. Sloužilo 10 let jako vozidlo městské policie Jablunkov a bylo také pravidelně udržované v autorizovaném servisu. My jsme s klukama ze servisu hledali nějaké vhodné auto, protože přeci jenom podmínky v Africe jsou velice specifické a kdybychom tam poslali třeba Octavii, tak ta by tam asi příliš dlouho nevydržela. Právě Yeti je robustní vůz, možná nejrobustnější auto, které kdy Škoda vyrobila. Takže volba padla na něho a my věříme, že právě Škoda Yeti tam odvede dobrou práci a vydrží tam dlouho a bude Arturovi sloužit dobře. I když se strážníci městské policie o auto dobře starali a za 10 let nemělo žádnou závadu, před předáním se muselo upravit a také například odstranit modré majáky. Vlastně, když jsme to auto vykoupili od městské policie, tak jsme investovali do toho vozu zhruba dalších 60 000, aby jsme ho, dejme tomu, vystužili a připravili na tamní podmínky, tak třeba i ty pneumatiky. Když jsme se bavili s našimi klukama ze servisu, tak věří, že právě tenhle typ pneumatik bude nejlépe odpovídat tamním podmínkám a vydrží tam nejdéle a měli by odolat tamnímu povrchu a neměl by hrozit defekt tak brzo, dejme tomu, doufáme. Protože v Africe není autoservis na každém rohu, myslelo se opravdu na všechno a tak vůz dostal také výbavu navíc. Takovou krabičku první pomoci s filtry, olejem, žárovkami a svíčkami. Ten přístup k tomu materiálnímu statku tam není natolik zodpovědný jako u nás, což je možná dobře, možná špatně, je to zkrátka jinak. A ta auta, která v afrických podmínkách jezdí, jak říkám, nejsou spolehlivá, nejsou bezpečná. Takže my si tady tohleto budeme hýčkat. To auto je dneska naposledy bílé. Tady v tomhletom světle jako nemůžeme vidět, jak se leskne, ale čekám, že od jara až do konce jeho dní bude spíš jako načervenalé. Ale to je povrch. Jo. To, co je potřeba, je solidní motor a víme, že i v Kongu se dají najít autorizované servisy pro VW, což je stejný koncern a věříme, že právě nám tady ti Volkswagenáci opraví i naši Škodovku. Protože do kontejneru se toho vlezlo více než jedno osobní vozidlo. Naskládali se do auta a kolem něj také darovaná kola pro Afriku. Tyhle kola, které zrovna dneska nakládají, tak ty putují do Národního parku, budou používána strážci parku a jejich tucet. Do Afriky posíláme horská nebo trekkingová kola, protože ten terén je tam písčitý a nerovný, takže spíše kola, která to zvládnou. Což jsou i kola, která dneska nakládají.
Složité bylo nejen dostat auto do kontejneru, ale náročná několika týdenní cesta plný kontejner věcí teprve čeká. My jsme se z praktických a bezpečnostních důvodů rozhodli to auto nepřevážet saharskou cestou, což je můj dávný sen, ale nalodíme ho na kontejner, který pojede po silnici do Hamburku, kde se nalodí na loď. A pak přes západní Evropu, nebezpečné západoafrické vody až do Gvinejského zálivu a do přístavního města Pointe-Noire v Kongu. A tam si ho za nějaký měsíc a půl vyzvedneme, doufám s minimem problémů. V Africe bude nejdříve auto sloužit na severu Konga na ochranu pralesních slonů, goril a šimpanzů. Do budoucna jsou plány použít jej i na jihu a možná Kongo nebude jeho finální destinací a dostane se až do Čadu.